Poté, co převzali kontrolu nad městem, nacistické paramilitantní skupiny zamířily směrem ke Kulikovskému poli, kde obyvatelé Oděsy protestovali proti kyjevské vládě. A zde se událo to, co vešlo do historie jako oděský masakr. Demonstranti byli napadeni násilníky z Pravého sektoru a byli donuceni se uchýlit dovnitř odborového domu, který stál na tomto náměstí. Budova se však pro ně stala smrtelnou pastí. Demonstranti uvnitř byli obklíčeni, zatímco útočníci házeli molotovovy koktejlové bomby, aby budovu podpálili. Ti, kteří se uchýlili na Římsy, aby mohli dýchat, se pro útočníky stali snadným terčem. Jiní byli s nadávkami vyzváni, aby se skočili na zem. A pak, když spadli, byli na místě zabiti. Nakonec kyjevští násilníci vnikli do budovy a povraždili všechny, kdož našli ještě naživu. Existují záběry z uhelnatělných mrtvol všude, které vám však neukážeme. Zuhelnatělých jen napůl, což znamená, že nezahynuli při požáru, nýbrž je někdo potom zapálil. Jiné záběry ukazují těhotnou ženu přivázanou ke stolu a uškrcenou železným drátem. Závěrečná bilance je asi 50 mrtvých mezi civilními obyvateli Oděsy. Den na to nacisté Pravého sektoru oslavovali na svých webových stránkách Oděský den jako další okamžik hrdosti v historii národa. I ve východních regionech Luhansk a Doněck v takzvaném Donbasu ruská populace neuznává pučistickou vládu a vyhlašuje vlastní referendum s cílem odtrhnout se od Kyjeva a vyhlásit nezávislou republiku. Já chci podporovat svůj národ. My proti té bandě. My proti fašismu. Já chci, skutečně, aby to byl tamožený sojuz. Nás neslyší Kyjev. Nás slyší, neslyší Eurosojuz. Naši lidé chtějí. Our people want to live quietly and peacefully without the junta who seized power in Kyiv and so that we're not under America and the West. We don't want to be their slaves. We want to be part of Russia. Avšak nestačili ani sečíst hlasy, když z Kyjeva přijeli obrněné vozy. Jedou k nám v Mariupol. Пидорасы, сука. На сколько их, ничего себе. Так, блядь, что там, ящики какие-то, блядь, везут, да? Ракеты, что ли? О, Катюша, блядь, ёбаные, сука. Это град, блядь, ёбаный. Че град, че Катюша, я град, блядь. А что не собираться, сука, уёбки, блядь? I Rusové poslali přes hranici na pomoc donbaské populaci zbraně a vojáky. Avšak proti ukrajinskému bombardování se toho nedalo moc dělat. Pro prezidenta Porošenka nebyl žádný problém bombardovat civilní obyvatelstvo své vlastní země. Стреляли самый центр южных кварталов. Где самое большое скопление людей. Пожалуйста, посмотрите, что это. Это была моя квартира. Я несколько дней назад вывезла детей отсюда. Так бы мои дети погибли. Которыми можно выразить все это негодование, весь этот страх, всю эту необъяснимость ситуации. Вот посмотрите, это лицо нашего президента Порошенко. Не нашего, но президента Порошенко. Мои дети до сих пор плакают. Будь ты проклят, Порошенко. Жить уже нельзя так, просто нельзя. Помогите, кто это может, помогите нам, сколько можно. Poté přišli neonacisté z Pravého sektoru, kteří se přidali k batalionu Azov, aby provedli etnickou čistku v Donbasu. My přidušíme antidržavný zákulot a vynovíme teritoriální cílisnost naší batěvštiny. Slavu Ukrajině! Одни от с кожною оцією маки тряпкою буде отаке саме. Ми його знищимо цю заразу.
To, co dělají kyjevští neonacisté rusky hovořící populaci, čteme ve zprávě OSN z listopadu 2014, tedy 6 měsíců po zahájení operace. Report říká, přes chabé vyhlášení zastavení palby přetrvává vážné porušování lidských práv v regionech východní Ukrajiny. Pokračuje zabíjení civilních obyvatel, ilegální zatýkání, mučení a jejich mizení na východní Ukrajině. Počet evakuovaných osob roste, přestože 5. září bylo vyhlášeno zastavení palby. Podle Kanceláře pro lidská práva OSN od poloviny dubna do 18. listopadu nejméně 4317 osob bylo zabito a 9921 zraněno v oblasti zasažené konfliktem na východní Ukrajině. Pokračují vážná porušování lidských práv ze strany ozbrojených skupin, která zahrnují mučení, svévolná neohlášená omezování osobní svobody, unáhlené exekuce, nucené práce a sexuální násilí, stejně jako ilegální zábor pozemků a budov.